Chapman on behalf of Captain Johansen and his crew. We would like to welcome you aboard this Norwegian flight bound for Oslo. The flight time is estimated to be 1 hour and 45 minutes. We will now ask you to switch off all electronic equipment during takeoff and landing and when the fasten seatbelt sign is on. Mobile phones and similar devices must be switched to flight mode and then turned completely off. Electronic equipment with radio transmitters must be remain off for the duration of the flight. Dáme povolení od toho dopravce, no, tak se to bude pořádku. Dopravce, jak ty vás jako kapitán letadla, a ten vám to musí povolit, jako jo, jinak to nemůžete mít a nehledě na to, že to máte mít originál krabici, originál balení. It's paranoid. Yeah, on sunny beaches. Take your chances. Looking for girls who are boys, who like boys to be girls, who do boys like their girls, who do girls like their boys. Dobrý, tam chytneme nějaký tresky. No, no je, my jsme jak rybáři, se o tom nejdřív musím přečíst. Fishy man, fishy. Tusk. Donald Tusk. Harry. Makrele. Já bych chtěl makrelu. Tuna. Tuna. Back.
kdyby to šlo teď říct. Tak vítej doma, tady u nás. Hezký pokojíček tady. Even your voices that echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. Mm-hmm. But it wasn't because I didn't know enough. I think this is going in the movie. It's good. This is good. Ty jsi blbec, ty vole. Dneska jdeme tamhle nahoru na ten kopec a musíme se přiblížit tady po takový zledovatělý silnici. Take the bike on, laying near the lights of the nights of the northern lodges. There's a border road, no one slips, slides or stopping, and the neighborly sleeping in a coffin with enough keef you can really bore someone. Rat trap out to the aching. We were drinking all the way to dawn. Door is wide open. You know what we're saying about us now. He's a legend. I'm a legend. And we both go tripping through the door. Cut them from filling the lead.
to je? Co to je za sračku? No, chleba ne, nevidíš? To je jako dobrý hovno. Chleba nám krásně kine tady u kamen. Jsem skeptický, nevím co z toho bude. Yeah! Chleba. Co sám? Tohle? Tak, chleba je hotový. Máme dneska další chutný pokrm. A vypadá to moc chutně, no. Má to takovou pěknou barvu. Myslím, že to bude výborný. Naše cesta dneska jde tam nahoru tím kuloárem. Mezitím se nám počasí asi dost horšilo. De facto během 10 minut začal foukat strašný vítr. Já už vidět, tak snad se na cestu dolů budeme nějaký okno, aby jsme viděli. Píči! Mačky na závodní fišerky, to je ončo. Pěkně trošku dáme dole. Vypadá, že je pojet. Jsi dobrý? My se balíme na přejezd do další chaty, za chvíli nám jede ferry. A ještě je to 6 kiláků po silnici. Budeme muset trošku máchnout, asi to vypadá. My jsme na cestě na ferry. Která nám jede za 20 minut. A je to ještě pár kilometrů, takže běžíme naprosto v neskutečným dešti. Tam se mi chutný prostě. Norský kurvy to jsou.
si nad tím počasí. Tak na minutu, ale je to v pohodě. Nastupujeme. Ještě nás čeká nějakých 500 výškových metrů na 5 kilometrech asi, takže žádný šílený výšlap. Je tu plná píča, co? Tady je někde jezero vpravo, tomu se snažíme právě vyhnout. Jsme ho zleva obejít. A pak posledních 100 výškových metrů do pasu, který tušíme, že je někde tamhle. Potom sjezd 200 výškových metrů k chatě. Tam se už strašně těšíme, no. Pak nám třeba zmrzlí úplně takové palce v nohu. Až nehezky. Já jsem zmrzl jak sobolí hovno. Páně, jsem rád, že jsme tady, protože už to bylo tak jako třeba půl hodiny před setměním, takže jsme to stihli tak akorát. Nikdo tady není, chata celá pro nás plná špíska žrádla, proviantu, jako můžeme tady... Tam ještě kamera zamíří do špísky. Teď začíná být trošku příjemnější teplota. Co děláš? Ty vody nesměvují se s tou zařít čaj, tyho. Fuj. Máme tady, že tady jako spanish bacalao, to je nějaká ryba. Nebo tohleto. To vypadá jako nějaká, to vůbec nevím. A nebo jsou tady masový koule. Ale nevím, něco tam vyber. Každopádně... Já mám hlad, taky mi to jedno. Zákusek je jasný. Kaž, počkej. Zákusek je jasný, protože nemají ruštičky. Voda na bramborovou kaši Ami Boss. Yeah, it's snowy. Špatného počasí? Myslím, že tři, no.
předpověď. Zítra ještě jeden den na prostý tragédie a v sobotu by snad odpoledne měl snad by se dal sníčku konečně, no ale jako ukazovali na sobotu i dopoledne sluníčko a teď se to zase zhoršilo, takže nevím, no, jak to bude vypadat. To je už jen, jako dneska. Tam se prostě bude muset spáchat zlačit, no, v sobotu odpoledne, protože bez nějakých pořádných záběrů se zdování nemá se mezi domů, jako. Ty kráso. Dnešní den nebyla žádná velká diskotéka, přesouvali jsme se z naší chatky na další chatu a trasa do údolí, která nám měla zabrat asi půl hodiny, nám zabrala nakonec asi 4 hodiny. Byla to ale to nedokážu ani popsat, byla to prostě rovná skála dolů, porostlá. Každému bych to přál. Porostlá nějakýma nízkýma stromkama, do toho sněžilo, potom hustě pršelo, strašně jsme tam promrzli. Stromy. Já jsem se přesto měl vůbec přejet, prostě bylo to úplně k posrání. Dneska zatáčka, hezký. Zlomili jsme prut prostě po cestě, Honza ztratil cepín, myslím. Sorry Jeňo, sorry Dančo. Co děláš, prosím tě? Jsi v pohodě? Vysunul se ti prut? Cože? Jestli ti vysunul prut? Thank you.
nějaký auto, ale za tu hodinu, co jsme se koukali do toho údolí, tak žádný ještě nejelo, takže uvidíme, jak to bude. Co myslíš, že stoupneme něco? Myslím, že ne. Teď nás čeká asi 15 km po silnici, v Lejáku. Pak máme před sebou 800 výškových metrů a pak sjezd a nějaký šlapání po Amirze a další chatě. A na to, že už je jedna odpoledne teďka, tak je to jedno vystřelovat. Podchlazení a už jsem a potom nějakým přístěnku jsme se tam řešili vůbec, co budeme dělat dál, dali jsme potom přesun do chatky, naštěstí jsme našli tady ubikát ve vesnici Oje, což nás trošku zachránilo, ale dneska nepřespáváme teda na chatce, jak bylo podle původního plánu a zítra budu mít taky trošku jiné plány asi. Já to nechci tam být. Vypni to. Mám ti tohle kyserazy takhle. So is she ready to ride some pow?